Jedeme. Tam to nezapalíš, tady to zapal. Tady začne, tady to chytne hned. No, mi neříkej. Já vyšouvnu. Už? Jo. Ty vole, to jsou fáry. Nemáme to uhasit nějak. To ne tu. To vypadá, když to tady podpojíme. Jestli jde to na listě, tak tady to vybuchne. Já bych se radši pomočil, jako.